krajine, kde chcú začať nový život. Přinesu ti toho nejživějšího medvěda. Padnú do pasce. Arto! Moji rudí bratři se této vraždy nedopustí. Která jich může zničit. Vinetu toho vraha najde. Uvidíme, jestli má kůži rudou nebo bílou. Slávný Vinetu a Old Shorehand. Vinetu měl zbytečné obavy, zapomněl, že Shorehand je nejlepším ze všech střelců. Ako ochrancovia medzi supmi. V útorok o 21. na Markíza Classic.